Busák, busák, nosák. Já jsem Lpus Cindy a vítám vás u tohoto videa. Tohle video je totiž informačka o tom, jak jste úplně skvělí. Překonali jste u mě hranici už 50 odběratelů, což je fakt neskutečně super. A tak chci se vás zeptat, co byste chtěli jako speciál. Jestli byste chtěli nějaký vlog, tag, nějaký horor, music video a tak. Prostě chci se vás na to zeptat. A nebo jestli chcete nějaké otázky na mě, ráda zodpovím. Natočím nějaký video ohledně mě, pár věcí o mě, protože ty otázky mi pošlete na mobil, jako do komentářů pod tato video. A já vám je na ně odpovím. Jestli uvidím, čeho bude hodně, do popisku vám dám, co si můžete všechno jakoby vybrat, jako co byste chtěli za speciál. Tak jo, já se s váma loučím a těším se na speciál. Ahoj!